a vítejte u nového videa. Dneska mám pro vás vaše oblíbené téma a to je jídlo. Dnešní video chci udělat takové obecné. Nebudou to žádné určité informace, čísla, kolik, čeho a podobně, ale chci vám tak obecně říct krutou pravdu o jídle. Dramatický. První, ne zas tak krutá pravda o jídle je, že pokud se snažíte pouze udržovat svoji váhu, tak nemusíte jídlo zas tak hrotit. Pokud jste v období udržování, což by mělo být většina vašeho života, tak nemusíte jídlo zas tak hrotit. Měli byste mít přehled o celkovém obrázku, o bigger picture. Měli byste se na věci dívat z perspektivy. Říkat si, funguje to, nebo to nefunguje. Má to vliv na moje tělo, nebo nemá. Ale neměli byste hrotit jednotlivé maličkosti. Hodně lidí dělá tuhle chybu, že hrotí, jestli si dá batáty místo brambor, ale už nevidí, že si dává každý den půl litru vína. Podle mě je problém v tom, že lidi se soustředí na malé věci a ne na ten celkový obrázek. Pokud jsem šel na párty a vypil hodně pití alias kalorií, nebo pokud jsem šel do Mekáče a hodně se přejedl, tak to vůbec neznamená, že celá moje strava je špatně. Musíme se naučit, že žijeme normálně, občas děláme něco horšího, občas lepšího. Musíme se naučit, že jídlo není špatně. Všechno je relativní. Jídlo je relativní. To, co nám přijde špatné a je tam cukr a podobně, je třeba vyvážené něčím jiným, co děláme zase večer, co je dobré. Takže jídlo není ani špatné, ani dobré, prostě je to jenom jídlo. Jídlo slouží vám, musíte sami vidět, co od toho jídla získáváte, co od něho chcete a co chcete jako výsledek. Krutá pravda číslo 2, která už je krutá, je, že na dietě budete muset jíst opravdu málo a nebude to příjemné. Hodně často se proslýchají různé věty typu musíte se projít ke krásnému tělu, nebo nesmíte jíst příliš málo, nebo že nesmíte mít hlad na dietě, nesmíte mít chutě, to všechno je blbost. Samozřejmě, že musíte mít správné množství kalorií a to záleží na vás, na jako jedinci, musíte si to spočítat. Tohle video už jsem dělala v minulosti, takže se podívejte, ale pravda je, že dieta není komfort. Myslím si, že pokud se podíváme do světa zvířat, tak zvíře, které nebude mít dost jídla, bude hubnout, nebude šťastné a v pohodě. A stejně tak je to s námi lidmi. Pokud jsme na dietě, tak musíme počítat s tím, že nebudeme úplně spokojení a musíme si uvědomit, že to je jenom krátké období našeho života a musíme toho vydržet. Rozhodně si na dietu zvyknete, nemusíte se bát, že budete nenávidět každý den každé diety. Ano, zvyknete si na všechno, začátky budou těžké a pak si zvyknete a už to nebude zas tak těžké, ale nikdo mi nebude tvrdit, že na dietě vám nebude chybět bramburky a kroasánty a těstoviny a nevím co všechno. Je to jenom o kompromisu. Chci A, tak nesmím dělat B a C. Pokud nechci A, tak můžu dělat B a C. Prostě pokud udržujeme jako v první části, co jsem říkala, můžeme nehrotit jídlo. Pokud hubneme, musíme hrotit jídlo. A rozhodně budete muset mít přehled a budete muset vědět, kolik jste přijali a že máte deficit. Budete občas muset říct kamarádkám, promiň, ale já nepůjdu s váma na tu party, protože víte, že byste akorát chtěli chlastat s ostatníma, což není ve vašem dietním plánu. Takže ano, budete muset udělat nějaké nepříjemné rozhodnutí a kompromisy pro to, abyste dosáhli svého cíle. A třetí, takový neúplně populární fakt, taková pravda je, že ne vždycky v životě je prostor pro to, abychom byli krásní, hubení, drželi diety a soustředili se na svoje těla. Je možný, že někdy nastane čas v našem životě, kdy prostě máme špatné období, věci se kazí, někdo nám umřel, máme malé děti, máme těžkou práci, musíme chodit na hodně přes času, jsme unavení, nemocní. Prostě není život jenom jedna dlouhá linka. Život je nahoru a dolů. A musíme si uvědomit, že to, že nemáme někdy čas se soustředit na to, co jíme a být dokonalý, je úplně v pohodě. Málo kdo tohle říká, málo kdo na internetu ukazuje ty nepříjemné části života, ani já ne, protože nikdo se nechce chlubit tím, když je na dně, ale zároveň myslím, že je dobré to říct a říct, že to je normální a že to není selhání. Doufám, že tohle video bylo takové obecné, ale zároveň, že vám třeba otevřelo oči nebo vám pomohlo pochopit celou tu pravdu o jídle, protože jídlo je něco, co nás provází od rána do večera každý den. A není to jednoduché. Pokud se vám to líbilo, nezapomeňte dát like
a uvidíme se zase u příštího videa.